Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Krásný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 14. srpna 2018 a já vás vítám u bleskových zpráv. V první části se podíváme do světa vtipným pohledem Terezy Spencerové a jejími zprávičkami s názvem Svět při úterní ranní kávičce. A v druhé části se podíváme na zprávy od Boženky Whitingerové, které jsou z Ru ve sny. Bývalý britský ministr zahraničí Boris Johnson, jeden z hlavních v uvozovkách tahounu skřípalovské kauzy, dokázal několika vtípky na adresu zahalených muslimek zvýšit svou popularitu hned 4x, aneb co stačí k úspěchu v západní politice. Itálie napadla Evropskou centrální banku, buď zruší v uvozovkách volný trh a začne garantovat dluhopisy, nebo prý euro padá. Všichni s napětím sledují Turecko, ale úder přichází z jiné strany. A takových stran, odkud může přijít něco špatného, je spousta. Vlastně není jasné, jestli vůbec může od někud přijít i něco dobrého. Nový rozpočet Pentagonu neuvěřitelných 716 miliard dolarů mimo jiné počítá s tím, že státní úřady nesmějí používat produkci čínských koncernů ZTE nebo u nás tak populárního Huawei. Staronová ukrajinská uvozovká hvězda západu Julia Tymošenková dál drtí další hvězdu západu Porošenka. Prý i otroci za Tutanchámona ve starém Egyptě dostávali větší mzdy než dnešní občané dnešní Ukrajiny. Nebudou žádná jednání s USA, protože Americe se prostě nedá věřit. Pokud budeme vůbec někdy jednat, tak ne se současnou administrativou, ale nebude ani válka, prohlásil iránský duchovní vůdce Chamenei. Za problémy iránské ekonomiky podle něj nemůžou ani tak USA se svými sankcemi, ale špatná zpráva. A tak bylo zatčeno na 6 státních úředníků, hrozí jim až trest smrti. Není zcela jisté, jestli byli zatčeni opravdu kvůli skorumpovanosti, neschopnosti nebo obojímu, nebo jen Teherán využil příležitosti a pod americkým tlakem se zbavil některých prozápadních liberálů a zrádců. V každém případě ale USA už 5 měsíců nemají v Perském zálivu žádnou letadlovou loď a snižují i početní stavy stávající flotily. Už je z toho mustr. Trump, který zase štěká a zase nekouše. Válka asi nebude, ale Iránci pro jistotu předvedli nový model balistické rakety krátkého doletu. C
Sýrie pomůže návratu svých občanů, jak jen bude moci, tvrdí Damašek, ale Západ, který se chce syrských migrantů zbavit, by měl zrušit své sankce, čímž by se všechno zjednodušilo, jak bude postupovat Německo, když už přes Hamáčka dostalo darem zpátky svého, v uvozovkách, humanitárního pracovníka ze syrské basy. Lufthansa a další evropské společnosti by prý do Damašku začaly létat okamžitě, ale ty sankce mimo jiné efektivně brání možnosti vracet uprchlíky letecky rovnou do Sýrie. Putin v každém případě letí na víkend za Merkelovou jednat o uvozovkách aktuálních mezinárodních problémech. Co pás toho asi bude? Ze severosyrského Idlíbu poslední bašty džihádu přicházejí neuchopitelné zprávy. Tu umírnění v úzovkách džihadisté ze svobodné syrské armády s tureckou pomocí budují jakousi novou národní armádu. V zápětí zase s tureckou armádou bojují. Bůh, Allah, čert ví, co se tam vlastně děje. Celou oblast přitom trápí nedostatek vody a elektřiny. Ale bílé přílby se chlubí tím, jak proudy vody čistí náměstí a dokonce až v uvozovkách evropsky hodnotově a zeleně ulevují v parném létě stromům. Idlíbskou infrastrukturu, včetně dodávek vody, přitom ovládá Al-Kaida. Monarchie Perského zálivu prý na prohranou válku džihádu v Sýrii vynaložili 137 miliard dolarů, tvrdí Damašek. Kurdské oddíly syrských demokratických sil SDF se sice přiřadily k syrským vládním a jiným jednotkám v přípravě na ofenzívu proti Idlíbu, ale nejspíš jsou ještě pořád placeny z USA, neboť tvrdí, že se syrskou vládní armádou nebudou svůj postup koordinovat ani trošičku. Ale za to se opevnili jen kousek od Manbidže, který zatím mají společně Turci s Američany. Čím víc si turecký Erdogan telefonuje s Putinem a Číňanem, kteří jsou oba připraveni obchodovat s Ankarou bez amerických dolarů, čili v národních měnách, tím energičtěji Turci mávají pěstí směrem k Americe a turecká lira se najednou prý odráží ode dna. Naznačují v uvozovkách první vlaštovky, co nedělají jaro. Irák vysvětluje, že se nepodvolí americkým sankcím vůči Iránu, jen ze vzájemného obchodu vyloučí dolary, aby se vyhnuli případným problémům s USA. A pokud by Bagdád na sankce kývl, není vyloučeno, že by jej Teherán začal tlačit k reparacím za hrůznou válku z let 1980 až 88. Saddám ji tenkrát vedl se západní podporou a západními chemickými zbraněmi tehdy pozabíjel desítky tisíc Iránců. Celkem zahynulo na milion lidí. Zvěsti o uvozovkách mírových rozhovorech mezi Izraelem a Hamásem z pásma Gazy asi budou fakt reálné, protože dosavadní s okupací fakticky kolaborující palestinští lídři ze západního břehu
vykazují krajní nervozitu. Chtěli ovládnout Gazu a opanovat neexistující Palestinu. Místo toho teď kritizují Egypt, že se s prostředkováním jednání v vozovkách míchá do něčeho, do čeho se míchat nemá. Pro detaily si, když tak prosím, vygooglujte mé už loňské pojednání nazvané Gaza na Sinaji, zmizí historická Palestina z map? Lídr Dajíše Abu Bakr Bagdádí byl prý v vozovkách vážně zraněn při iráckém bombardování východních oblastí Sýrie. Vážně zraněn byl už mockrát a mockrát taky už umřel. Osobně jsem ho pohřbila už někdy loni. Na rolníky v Afghánistánu dopadají důsledky nejhoršího sucha za poslední dekády. Co pak asi udělá v uvozovkách demokratizující Západ? Talibán mezitím obsadil armádní základnu v provincii Faryab na severu země, zajal desítky vládních vojáků, ukořistil tanky i munici. Všichni policisté v polském Kamieni Pomorském jsou kvůli fyzickému vyčerpání na nemocenské. Podobně je na tom přístav Štětín. V některých obvodech tam v uvozovkách slehlo přes 70% příslušníků. Je jich málo, práce přibývá, služby se prodlužují, je vedro. Švýcarský blahobyt dopadl i na tamní milky, tedy kravičky. Dosahují běžně váhy 800 kg při kohoutkové výšce 1,6 metru a tak jsou najednou příliš těžké pro alpské louky a příliš velké pro chlívy, které se vesměs budovaly před dekádami, a příliš žravé pro kapsy tamních farmářů. A pak, že je Švýcarsko bez problémů. A ještě poslední zpráva, a sice ze zprávy i dnes. Žraloka, jenž napadl českého turistu, hledá egyptská policie. Tož asi tak od Terezy Spencerové. Milí posluchači, a máme tady druhou část dnešních bleskových zpráv, která je z Rů vesny od Boženky Weitingerové. Takže pozor, začínáme. Armáda Doněcké republiky a rodiny padlých obránců republiky, Národní policie Doněcké republiky a dobrovolníci ze skupiny Moskva Donbas nenechávají bez pomoci rodiny padlých vojáků. Zachrání Ukrajinu zásadně odlišný Majdan, jeho téma by ale mělo být nikoli nacionální, nýbrž sociální. Kosmonautika, inženýrství, letectví, to vše zaostává. Čím se chce stát ukrajinská mládež? Byly zveřejněny údaje o tom, jaké obory vysokoškolského studia jsou populární mezi ukrajinskými maturanty a které naopak nikoli.
jak hrdina dnešní Ukrajiny sloužil polskému králi. Vychvalovaný a opěvovaný záporožský hejtman Petr Konaševič Sagajdačný pomáhal polskému princi Vladislavovi. Žena přišla částečně o zrak kvůli nesprávnému nošení kontaktních čoček ve vedrech. Obyvatelka Dublinu Susan Dan oslepla na jedno oko kvůli nesprávnému používání čoček. Turecko chystá vojenskou operaci v Sýrii proti proamerickým silám. Ankara se nachází v posledním stádiu přípravy vojenské operace v nových regionech Sýrie. V hlavách amerických kongresmenů panuje chaos. Jsou zcela posedlí Rusy. V jakémkoliv nezdaru na problému Spojených států hledají ruskou stopu. Do Černého moře vplul torpédoborec USA, informuje o tom 6. flotila amerického námořnictva. Americký cukrář vyděsil sociální sítě odporným koláčem ve tvaru strašidelné maskvy. Podobné kulinářské výrobky v poslední době začínají být v USA populární. Ruské ministerstvo financí. Rusko už je unaveno dolarem a bude prodávat ropu za rubly. Rusko může ukončit prodej ropy za dolary a přejít na využití národní měny. Dobrovolník z Francie. Nalezli jsem v Donbasu ztracené hodnoty. Dobrovolník z Francie, který bojoval v Doněcké republice, píše o válce, antiglobalismu a ruských romancích. USA se bojí spolupráce Moskvy a Berlína. USA se obávají spojení ruských zdrojů a německých technologií, prohlásila poslankyně Bundestagu Sara Wagenknechtová. Potravinová deflace se v roce 2018 v Rusku nemusí konat. Tradiční podzimní deflace, která vzniká v důsledku pádu cen potravin, může v roce 2018 vymizet. Vzdát se nebo zahájit válku? Proč USA zahánějí Rusko do kouta? Zdá se, že od Rusů požadují buď zapojení do otevřeného konfliktu s USA, nebo vyklizení všech pozic a souhlas se všemi nadiktovanými podmínkami. Ve světě bylo prodáno více než 100 000 bankovek s Karlem Marxem. Někteří nakupující kupovali hned stovky exemplářů. Například podniky je kupovaly jako dárky pro své zaměstnance. V USA jsou nadšeni sovětskou verzí pohádky Pooh. Komentátorka amerického listu The Daily Beast považuje hlavní postavu za zábavnější ve srovnání s americkou verzí. Pětisetletá válka. Proč americké úřady popírají genocidu indiánů? V Americe dosud probíhají spory, zdali lze indiány označit za oběti genocidy. Fotografie za cenu života. Hroch zakousl v Keni čínského turistu. V důsledku útoku hrocha byl další čínský turista zraněn. Prakticky se jedná o diplomatickou revoluci, co znamená podpis konvence o Kaspickém moři. Podpis konvence o statusu Kaspického moře je obrovským příspěvkem k mezinárodnímu právu.
AliExpress masově blokuje účty Rusů. Online obchod začal masově blokovat účty Rusů za pokus podvést čínské prodejce. Na Krymu byla zadržena Ukrajinka se zbraní. Pohraničníci poznamenávají, že o týden dříve byly zaregistrovány další dva případy odhalení nábojů u občanů sousední země. Dolar prolomil hranici 68 rublů. Rubl na počátku pondělního obchodování dočasně pokračoval v oslabování vůči hlavním světovým měnám v důsledku tlaku sankčních rizik. USA jsou proti podpisu dokumentu o ukončení korejské války. Velvyslanec USA v Jižní Koreji prohlásil, že v současné době je hlavním cílem dosažení denuklearizace korejského poloostrova. Školák nezákonně přešel hranici mezi Ruskem a Abcházií, když hledal klidné místo pro čtení knihy. Po zadržení putoval školák s pohraničníky na nejbližší oddělení. Působivé záběry tankisté Doněcké republiky se připravují na bojové akce. Vojáci tankových jednotek Doněcké republiky jsou připraveni a ochotni splnit jakýkoliv úkol nařízený velením. Rusko podporuje využití národní měny v obchodu s Tureckem, hlásí Kreml. Tiskový tajemník prezidenta Ruské federace prohlásil, že toto téma bude muset být ještě pečlivě propracováno. Důstojníci ukrajinské armády masově opouštějí ozbrojené síly. Ozbrojenci ukrajinské armády nadále utíkají z armády a ti, kteří jsou násilím drženi, řeší problém sebevraždou nebo alkoholismem. Ruské ministerstvo zahraničí odpovědělo na obvinění ze strany USA ohledně Salisbury. Ruské ministerstvo zahraničí komentovalo zavedení nových sankcí ze strany USA kvůli incidentu s otravou v britském Salisbury. Státní departmán zcela ignoruje fakt, že Rusko dokončilo program likvidace chemických zbraní pod mezinárodním dohledem v souladu s konvencí o zákazu chemických zbraní. Za extrémní pokrytectví pak ministerstvo považuje fakt, že sami USA nespěchají s likvidací svého arzenálu chemických zbraní a zůstávají tak jedinou účastnickou zemí konvence o likvidaci chemických zbraní, která ještě disponuje významnými zásobami bojových otravných látek. Pokryjí to pomocí kalibrů a dojdou až k Dněpru. Generál ukrajinské armády panikaří před ruskou armádou. Podívejte se, jak baží po našich jižních a východních oblastech. U nich v generálním štábu mají plány s názvem K Dněpru, prohlásil Romaněnko. V západoukrajinském Ivano-Frankovsku došlo ke střelbě na trolejbus. Na místě zasahovala policie. Rubl začal prudce posilovat k dolaru i euru. Od poloviny minulého týdne prožíval hluboký pokles. Ten se dnes zastavil. Podle dotázaných analytiků ale může pokles pokračovat až k hranici 70 rublů za dolar. Centrální banka zastavila nákup měny pro záchranu rublu. Ruská centrální banka v pátek zcela zastavila nákup měny pro ministerstvo financí s cílem zastavit znehodnocování rublu. Noční můra na ulici 1. máje v Charkově. Muž zavraždil sekerou muže, zapálil ženu a znásilnil přítelkyni. Sám zadržený vinu popírá, přestože byl v minulosti dvakrát trestán.
Ruští novináři přijeli do Středoafrické republiky kvůli vyšetření vraždy skupiny Džemalovy skupiny. Úkolem skupiny bylo zorientovat se v ekonomické, sociální a politické situaci v zemi. Raketu vypálenou omylem v Estonsku nenašli, přestože hledání trvalo týden. Erdogan: USA nám zasadili ránu do zad. Pikantní na tom je, že stejnými slovy, to je úderem do zad, nazval Vladimír Putin útok tureckých ozbrojených sil na ruský SU-24. Do NATO vstupují ti, kdo se chtějí stát otroky USA, říká italský generál. Kromě dosažení politických cílů slouží NATO také realizaci ekonomických cílů USA. Polovina Němců si přeje návrat všeobecné branné povinnosti, hlásí Bild. Od 1. července 2011 bylo povinné povolávání do armády v Německu přerušeno. Už je známo datum setkání Putina a Merkelové v Berlíně. Datum rozhovorů v sobotu 18. srpna potvrdil tiskový tajemník ruského prezidenta. Muž strhl ukrajinskou vlajku z prokuratury okupované části Luganské republiky. Muž se nachází v domácím vězení. Život v pekle. Ozbrojenci odsoudili miliony Syřanů k životu v děsivých podmínkách. Od počátku války se ze Sýrie do Libanonu uchýlilo více než 2 miliony Syřanů. Ukrajinská armáda zahájila palbu na Gorlovku. Ukrajinští okupanti dnes na město za méně než hodinu vystřelili kolem 40 min. V Kyjevě vytryskl spod země gejzír. Jak také může vypadat kolaps infrastruktury? Pět dronů bylo zlikvidováno při jejich příletu k základně Hmeymim. V poslední době jsou čím dál častější případy likvidace dronů vyslaných směrem k letecké základně Hmeymim. Kdo podrazil prezidentova asistenta Bělousova, bude fungovat myšlenka zabavit a rozdělit? Bělousovova iniciativa odebrat nadměrné příjmy řadě velkých společností nevyvolala jen velký ohlas, ale také řadu otázek. Vážení milí posluchači, touto zprávou skončila druhá část dnešních zpráv, které jsou výběrem z Ruvesny a které přeložila Boženka Weitingerová. Já vám děkuji za poslech, přeji vám příjemný zbytek dnešního dne a ze studia Kladna vás zdraví jak Martin Dukát, tak i já a brzy naschledanou.